Ahoj přátelé, pes je samozřejmě nejlepší přítel člověka. Avšak pouze tehdy, pokud člověk není zločincem a pes není argentinská doga nebo neapolský mastin. Věřte, tyto přátelé není záhodno dráždit a dnes vám řekneme proč. Cane Corso. Před takovým monstrem neuteče ani ten nejhbitější zlomyslník. Jen se podívejte, jak nelítostně se zahryzne do nepřítelovy ruky. A není divu, vždyť předky těchto obranářů byli starořímští psi gladiátoři. Ale jak někoho vůbec může napadnout pořídit si takovou obludu jako domácí zvíře? Jako vždy tajemství spočívá ve správném výcviku. Když je dobře vychován, nikdy na člověka bezdůvodně nezaútočí. Nicméně v některých zemích je chov tohoto plemene omezen nebo úplně zakázán, třeba na Bermudách. Kangal. Seznamte se, toto je pes s nejsilnějším skusem na světě. Když se kangal postaví na zadní nohy, tak má velkou šanci být vyšší než jeho pán. Takové zvíře nezvládne každý. Co si počnete, když se náhodou utrhne z vodítka? Pohled na jeho vyceněné zuby zafunguje spolehlivěji než jakýkoliv ochranný systém. V dobách starověké Babylonie si tyto psy brali sebou na lov lvů a koní. Nyní je toto plemeno v Turecku hlídacím psem číslo jedna. V některých zemích využívají kangaly k ochraně skotu před gepardy. A například v Dánsku si takového přítele nepořídíte. Zákon to neumožňuje. Argentinská doga. Od tohoto psa nečekejte žádné slitování. Pokud se zločinec ocitne tváří v tvář tomuto psovi, nemůže spoléhat ani na zázrak. Argentinská doga útočí bleskově a vytrvá až do konce. Ne nadarmo bylo toto plemeno chováno pro účely lovu divokých pum. Dokonce ani při výcviku tento pes nevždy odhadne svoji sílu. Dovolit tomuto psovi hrát si s dětmi nebo jinými zvířaty rozhodně není dobrý nápad. Statistiky hovoří jasnou řečí. Chov tohoto plemene je zakázán v mnoha zemích, včetně Velké Británie, Španělska a Norska. Rottweiler. Nenáhodou si římští císaři rádi brávali sebou tyto psy na dobyvatelské pochody. Při pohledu na jeho zuřivou tlamu přemůže strach i toho nejchladnokrevnějšího protivníka. A viděli jste jeho trénované nohy? Mnozí návštěvníci posiloven by záviděli. S tímto společníkem se nepodíváte do Kataru, Izraele ani Malajzie. Kanárská doga. Síla čelistí tohoto obřího psa stačí k tomu, aby libovolně dlouho vydržela ve vzduchu protivníka, do jehož rukávu se zakousne. Vzhledem k tomu, že toto monstrum váží zhruba 60 kg, nahání opravdovou hrůzu. Mimochodem, ve druhé polovině tohoto století bylo toto plemeno používáno aktivně k psím zápasům. Jak je dobře, že dnes je již tato zábava dávno zakázána. Navíc i chov kanárské dogy je považován za nezákonný v některých státech Ameriky, stejně jako v Austrálii a Itálii. Pes je nejen překvapivě odolný a silný, ale navíc téměř necítí bolest a v každém souboji je proto odhodlán bojovat až do konce. Americký bendok. Tento pes je doslova všeho schopný, umí dokonce i běhat po stěnách. Takové psisko vám sotva bude běhat pro bačkory nebo míček. Nejspíše vám přinese v zubech padoucha. Američtí chovatelé se dlouhá léta snažili vyšlechtit toto plemeno a snili o ideálním psovi drženém na řetězu. Jejich snaha stále není u konce. Přestože jsou buldoci schopní výcviku a soužití s lidmi, je lepší držet je dál od jiných zvířat. Nestrpí žádnou konkurenci. V Rumunsku i ve Švýcarsku vám za chov těchto psů hrozí pobyt ve vězení. Neapolský mastin. Tito psi rozhodně nejsou žádní krasavci. Dokonce před několika lety získala zástupkyně tohoto plemene nelichotivý titul nejošklivějšího psa na světě. Avšak velké množství kožních záhybů na čumáku má svůj účel. Slouží jako jakési brnění při boji s protivníkem. Je hlídač, kterému jen těžko může konkurovat jakékoliv jiné plemeno. Tento pes ale může být nebezpečný i pro svého majitele, zejména v případě nesprávné výchovy a při blízkém kontaktu s dětmi. Z tohoto důvodu se úřady v Singapuru, Rumunsku a několika amerických státech rozhodly zakázat chov těchto plemen. Rodéský Ridgeback. Tito psi jsou velmi svalnatí a odolní. V afrických zemích je často vozí na safari, protože i malá skupinka těchto psů snadno skolí velkého lva. Naopak doma jsou tito psi hraví a dobrosrdeční jako štěňata. Mimochodem, na Bermundských ostrovech je zakázali. Pitbull.
Pitbull je nade vší pochybnost nejznámější psí bojové plemeno na světě. Aby ne, vždyť jeho čelisti a svaly nenechávají nikoho chladným. Chov pitbullů je zakázán v Austrálii, Kolumbii, Malajzii, na Novém Zélandu a v desítkách dalších zemí. Na některých místech jsou dokonce považováni za bodnosečnou zbraň. Svoji zveřepost pitbull zdědil po buldocích, naopak hravost má po staroanglických teriérech. Do jisté míry jsou tedy tito psi příkladem spojení zdánlivě neslučitelného. Doberman. Chov tohoto plemene je zakázán na Bermudách, v Malajzii a Kataru. Dobrmani jsou velmi silní psi a vynikající policejní pomocníci. Během druhé světové války dokonce sloužili u americké námořní pěchoty, avšak v rodinném kruhu dobrmani dávají přednost míčovým hrám a podobným psím zábavám. Německý boxer. Jsou využíváni jako hlídači, záchranáři, tělesní strážci, poslíčci i vodiči. Mimochodem název tohoto plemene souvisí s chováním boxera během souboje. Svému soupeři zasazuje údery tlapami, podobně jako boxeři v ringu. Psi tohoto plemene mají univerzální krevní skupinu, proto jsou často využíváni jako dárci krve. Tito psi nejsou nijak zvlášť nebezpeční. V Kataru však jejich chov pro jistotu zakázali. Německá doga. Tito psi jsou nejen výborní strážci obydlí, ale také rekordmani. Německé dogy jsou považovány za nejvyšší psi na světě. Jejich průměrná výška je 80 cm. Tento velikán ale bude určitě větší. Přezdívali mu Obří George, byl zapsán do Guinnessovy knihy rekordů. Když se tento dobrák postavil na zadní nohy, dosahoval výšky 2 metry a 20 cm. Obecně tito psi nejsou agresivní. Aby tito psi zaútočili na vetřelce, musí absolvovat speciální výcvik. Bull Terrier. Tento přítel je poněkud menší než mnozí psi v tomto videu, ale věřte mi, mohl by s nimi někdo směle soupeřit o titul nejzuřivějšího psa. Když na to přijde, je Bull Terrier připraven obětovat svůj život kvůli záchraně svého pána. Dokonce jsou známy případy, kdy pes tohoto plemene utrpěl několik střelných poranění za sebou a přesto zůstal zakousnutý do nepřítelova těla. Chov tohoto plemene je zakázán na Bermudách, v Kataru a Izraeli. Tosa Inu. Před více než stoletím dospěli Japonci k závěru, že potřebují vlastní plemeno bojových psů. Tak se zrodil Tosa Inu, kterého okamžitě začali využívat pro psí zápasy. Ačkoliv je na téměř celém světě tento druh zábavy dávno zakázán. V Japonsku se dosud těší velké popularitě. Může nás těšit aspoň fakt, že pořadatelé těchto zápasů důsledně dbají, aby během představení žádný pes nepřišel k úhoně. Tito psi nejsou geneticky uspůsobeni k životu pod jednou střechou s jinými psy. Mimochodem, ponechávat je samotné s dětmi se nedoporučuje. Právě proto je seznam zemí, v nichž jsou zakázáni, velmi rozsáhlý. Zahrnuje například Norsko, Francii, Itálii, Izrael a Austrálii. Přátelé, a to je pro dnešek všechno. Dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a brzy naschledanou.